A vítáme vás u nevíme epizody Tajemství garáže. Obr má dlouhé pero. Jo! Počkejte. Čork! A rychle! Rychle to proběhlo. Fakt, čiče. Fakt, co to bylo za světlo, hej? Dobré. Dobře, tak na trošku půjdu. Ale půjdu, nejdu první. Tam se ještě bojím. Já nepůjdu první prostě, já půjdu první garáži. Prostě hej, kdybych šel první na půdu a potom dolů po žebříku do garáže, tak to ne. To Diamond. Natačíš? Jo. Budeš čekat na půdě? Já dojdu. Já už čekat. Jakože půjdeš tam, půjdeš k tomu kraji a já tady přijdu. To skáj, jako přijdeš. Přijdu nahoru, ty půjdeš tam po schodech, půjdeš k tomu kraji, jak je tady žebřík, a já přijdu tím žebříkem nahoru. Jo. A tam budeme natáčet? Ale asi se posledu, jestli mě ze zadu někdo schodí, vole, dolů. Ten mě zase neschodí. Ani tě nemůžu, ani nic nezabijou. Ty vole, nejkolik oni už měli šanci na vstát. Jo, vole. Tak se sejde nahoře. Doufám! Sejde. Proběhni to, já ti věřím. Počkej, musím se vyspat. Dobré. Čekám, já taky musím. Ať počkejte lidi na mrtvých! Dobré lidi, takže já jdu teďka a půjdu. Jít tam. Já nejsem blíž. Mám si zbraně na blízku. To tu bylo zavřené. Já vím to, Jirka. No, takže se sejdem nahoře. Jsem těšil jen do prohlídku. Dobré, jsem si portu. Už! Jo. Už, pojďte rychle! Hej, tam v té skříni je. Tam úplně praskal v té skříni, pojď. Jdem ho zabít. Dobré, je po něm. Pojď. Hej, tam v té levé skříni někde je, ta pravá nás nezajímá. Pojď, jdem ho zabít. Hej, jak jsem tam byl na těch schodech, tak já jsem tam viděl toho černého a jak jsem tam potom vezl, tak už tam nebyl. Oni mají fakt teleportu, to by za 5 sekund neudělali. Fuck Diamond, kiss me some Diamond. Jdem do něj?
To je ve skříni. A skříň je zamčena. Jdem po schodech. Já musím prozbrat. Já se ničeho nebojím. Jaké? Aha. Fakt tady se... Tu je někde neviditelný. Tu se hýbe oblečení a jdu dolů. Hej, mě foukal kolem uši nějaký vítr, vole, úplně. Nehybej se. Já jsem ty dveře zavíral. Hej. Fuck. Yo. The bitches. Is. No. Afrika. Mamko, co jdeš dělat? Kam? Pro oběd? A my to nezvládneme uhlídat, vzadu je domčeno a vpředu přece. Jo. Chci pít. Ale nemůžeš teď. Tak zůstaň doma, jestli chceš pít. Mamko, půjdem zpátky. Tak půjdem se barát, jo? Jo, tak ale my to zamkneme si vzadu a tady to bude mít odemčené. Běž, to zamkneme. Čekám. Hej, David, ale notebook. Půjdem s tebou. Hej. Co, psychologím laserem? Nevím, nápad. Nechceš zítra si klíč? Mamko, a vraťte se dřív než za hodinu, jo? Jinak pro vás zase přijedem na kole. Nejeli, tak se na mě poslalo. Vraťte se zase dřív než za hodinu, jo? Dej to dobrá. Diamond. Takže lidi, dotočíme tady ten vlog a nevíme, co budeme dělat. Asi tady ten vlog smažeme a potom budeme točit, tak se můžeme postarat. A potom zase na poslední chvíli odjedeme se zamčeným barákem. Jako jsme to udělali u minulého vlogu, ale to už jste neviděli, protože se nám to vyplo. Aha. A tady ten vlog už pojedeme asi trochu dřív, protože mě už leze hovno zadkem. Ale fakt se mi chce si dát. Ale na záchod se mi chodit nechce, to by se tam asi fakt postarala. A když já se vám na záchodě postarat. Teď na hajzlu, já se čekám. Fakt. Vydržíš to? Tak zatím můžeš něco natáčet. Ne, vole, já na to seru, už se mi nechce. Ty se bojíš. Ne. Jo, bojíš se tam. Ne, ale... Tady tě to bouklo. Fakt. Vem si to. Já se jdu vysrat vrátit sem. Pokud skočíči. Ta kočka si už myslí, že tady s náma bydlíš. Protože každý ráno přijede, čo hlavně každý ráno vidí. Já už bych řekl, že si na mě zvykla.
To už se ani nechce skákat, to už je stará babka. Dívej, to musíš tak. Pojď, já jsem si sednula asi do mraveniště. Ne, to je jenom hlína, do které jsem nachl. Dobře, už natočíme 10 minut, co budeme dělat? Počkáme, než to dotočí a potom budeme točit, tak si poserem. Já nevím, co budeme dělat, už můžeme jenom chvilku natáčet. A bude to samo natáčet. Třeba Čiču. Jak jde nám žrat brambůrky. Jo, já filmím Čičinu. Něco ještě nechám, ne? No, kolik tam toho je. Tohle už je její. To je moje. Nebo, počkej. Čičino, to je... Já tady radši budu sedět, až vidím tu garáž. Když jsme tady seděli oba, tak najednou za rohem tady dva. Dveře do kůlny, já jsem je zavřela. Hovno. Jsou otevřené, fakt. Já jsem ten pytlíček dával pod moji nohu. Tady. Tady ten vlog nebude mít asi, no mohl by mít víc jak 15 minut, aby jsme si pohráli s telefonem trochu. Jo, to... Ale lidi, ten konec bude strašně nutný. Je 13:00, takže ještě 2 minuty by to mohlo vydržet. Jednej. Už nemám. Fucking gogo, fů. Ano, ty ještě máš Čičo. Já si to nějak šetří. Hej, víš, jak rodí kočka kouťata jí steče úplně z prdele krev. Fakt? Jo. Čuma na to tam má ještě trochu krvavé. Ta bude mít možná i další koťata. Ne, my ji necháme vykastrovat. Proč? Vy nechcete další koťata? No co bychom s nimi asi tak dělali? Tačka 4 utopil a 2 chcípli a 2 nechali. Proč je utopil? Protože bychom jich měli hodně. Tady to se vystříhne. Doufám, že už dobře. Střih, ježiši. Ne, to byla určitě prdel, že? Jo, to byla prdel. Debil, vole, já už jsem si dělal starosti o ty kočata. Hej, 14:00, už nám to za chvilku skončí. Takže to asi nebude mít víc jak 15, ale ať to vydrží. Vydrž. Musíš vydržet. Takže tady ten vlog už se s vámi loučíme a čau. Zdar. Počkej, já mám vlastně... A to skončí někdy nevíme kdy, takže čau už.